Dobrý den. Začíná Zpravodajský expres, ve kterém vám ukážeme, co se v uplynulých dnech dělo na jedničce. S naší kamerou vám představíme nový projekt, který pomáhá vozíčkářům vyrovnat se s jejich handicapem. Vezmeme vás do Galerie 1 na setkání začínajících politiků i na cocktail party. A hned v úvodu vám ukážeme, jak si lidé na pražském Klárově připomněli hrdinství československých letců za druhé světové války. Vítejte u magazínu Prahy 1. Před 73 lety se vrátili českoslovenští letci ze služeb britského královského letectva RAF do Prahy. Za druhé světové války jich bojovalo proti nacistickému Německu 2,5 tisíce, z toho 500 z nich přišlo o život. Jejich památku u příležitosti z tého výročí založení britského královského letectva uctili lidé na pražském Klárově. Na pražském Klárově se konal pietní akt u příležitosti stého výročí založení britského královského letectva. Akce připomenula ale také 73. výročí návratu československých letců RAF do hlavního města. Holt jim přišli vzdát desítky lidí, mezi nimi i velitel vzdušních sil armády České republiky Petr Hromek. A jsou to pro nás vzory. Vzory tím, že vlastně odešli do nejistého prostředí, v nejisté době, nevěděli přesně, co s těma bude, co bude s jejich rodinama. A musím říct, že se s tím svým osudem poprali velice statečně a to si myslím, že to je to hlavní, co vlastně si můžeme mi připomínat, co můžeme vlastně předávat těm našim mladým pilotům a na co můžeme být právem hrdí. Českoslovenští letci přiletěli do Prahy 3 měsíce po ukončení druhé světové války. Později se stali častým terčem perzekuce komunistického režimu. Nyní jejich hrdinství připomíná památník okřídleného lva na pražském Klárově. O jeho vznik se zasadila městská část Praha 1. Byl to určitý boj s byrokracií, který jsme museli svést s hlavním městem i s památkáři. Naštěstí se to celé podařilo, byla to taková, řekněme, malá bitva, nebyla to v žádném případě ta velká válka, kterou vedli piloti o naše osvobození. Jsem rád, že tady ten okřídlený lev i díky našemu úsilí společnému může zůstat. Shromáždění se zúčastnili také desítky současných příslušníků českých vzdušních sil, a to nejen na zemi. Uprostřed pietního aktu totiž nad památníkem symbolicky přiletěly dva letouny JAS-39 Gripen. Natálie Forsterová, Televize Praha. Spolek Mladí občané uspořádal pro mladé kandidáty do podzimních komunálních voleb speciální workshop. Ten se uskutečnil v Galerii 1 a začínajícím politikům poskytl cenné informace od financování komunitních projektů přes rétoriku až po politický marketing. V Praze 1 proběhl workshop pro mladé kandidáty do obecních zastupitelstev. Akce proběhla pod hlavičkou projektu Kandiduju.cz. Nás se líbí jako ten drive mladých lidí nějak se angažovat politicky, aby mohli spolupracovat. Můžeme si říct své myšlenky a naučit se nějakému argumentu a komunikaci. Že to bylo především pro pozbuzení nějakého zájmu a trošku zbuzení důvěry a odstranění bariér, které podle nás jsou mnohdy jenom sugerované. Úplně první akci svého typu hostila Galerie 1 ve Štěpánské ulici a na své začátky si zavzpomínal nejen starosta první městské části Oldřich Lomecký. Já si myslím, že to je docela dobrý nápad, docela se na to těším, protože já sám, když jsme v roce 2009 do politiky vstupoval, tak jsem také toho o tom moc nevěděl a byl jsem vděčný za každou dobrou radu, každou přednášku, která se toho týkala. Své zkušenosti tu také předávali například marketingový expert a člen TOP 09 Jakub Horák, zástupci města Krásno v Karlovarském kraji, ale také starosta Velatic u Brna, který i po 8 letech od svého vstupu do politiky v mladou generaci věří. Je hodně a dobře fungujících těch mladých politických organizacích vyloženě. A teď se na to začínají nabalovat takové ty nezávislé akce. To si myslím, že taky jenom dobře, když se ty lidi potkávají i trošku jiné názory a podobně, tak to si myslím, že je jenom dobře. Kandiduji kvůli tomu, že aby byl také slyšet hlas nás, těch mladých, abych mohla zastoupit svoji generaci. Vnímám nějakou určitou zodpovědnost za budoucnost naší země, protože naše generace jednou převezme otěže. Současná politická situace, která po volbách se mi úplně nelíbila, chtěl jsem se zapojit. Za celým projektem stojí spolek Mladí občané. Jeho členové se snaží zvýšit politickou gramotnost u mladých lidí, kterých v tuzemské politice stále není mnoho, a to především kvůli nedostatku informací a jiné formy podpory. Jaroslav Šetlík a Markéta Fridrichová, Televize Praha. Radnice uspořádala další sousedské setkání pro své obyvatele. Tradiční čaj o 7 nebo ostrý kafe vystřídala cocktail party s doprovodným programem, hudbou a výstavou obrazů.
Ani v těchto letních měsících nepřišli obyvatelé Prahy 1 o tradiční sousedské setkání, a tak čaj o 7 a ostrý kafe vystřídala koktejl party. Praha 1 celoročně tradičně pořádá pro dámy a pro pány buď ostré kafe nebo čaj o 7. Tak vzhledem k té přestávce letní jsme se rozhodli, protože je tady mnoho lidí, kteří na Praze 1 zůstávají a chtěli by se bavit nebo něco podobného, tak jsme vymysleli dnešní podvečer. Praha 1 pro své hosty připravila bohatý program, a tak kdo přišel, ten neměl šanci se nudit. Bude nám hrát tady Dan Barták, bude tady catering, bude tady ukázka výroby různých koktejlů, povětšině nealkoholických, ale budou tady samozřejmě i jiné zábavné čísla. Myslím si, že tady je takový eskamotér a kouzelník, takže myslím si, že lidi se budou bavit a slouží to k tomu, aby jsme si trošku během toho léta taky odpočinuli a připravili se, aby od září pak pojedeme naplno. K letní party neodmyslitelně patří také letní drinky. A jaké se v Praze 1 pily nejvíce? Určitě mojito, anebo nealko mojito. Limetka, třinový cukr, vymádlovat, máta, led anebo tříšť, havana, alkoholická, nealkoholický mojito je jenom zalít sodovkou. Já mám rád jenom přírodu, takže vyloženě žádný syrup, nic, jenom prostě limetka, třinový cukr, máta a promícháme, aby se spojily chutě. Díky akci si tak mohli obyvatelé Prahy 1 zpříjemnit letní podvečer v prostorách Galerie 1, a to nejen koktejly, ale také podívanou na vystavené obrazy Kamila Lhotáka. Markéta Pospíšilová a Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Radnice první městské části podpořila mezinárodní konferenci, která se konala u příležitosti spuštění unikátního projektu Peer Mentoring. Ten pomáhá lidem, kteří se po úraze nebo po nemoci ocitli na vozíčku. Česká asociace paraplegiků spustila takzvaný projekt Peer-to-Peer. Jeho cílem je usnadnit vstup do života novým vozíčkářům. Peer-to-Peer projekt nebo peer-to-peer práce je vlastně založená na tom sdílení osobní zkušenosti. To znamená, že vozíčkáři, kteří jsou delší dobu po úraze a jsou dobře adaptovaní na ten život na vozíku, tak pomáhají těm novým vozíčkářům, kteří jsou krátkou dobu po úraze, se s tou novou životní situací nějak srovnat a připravit se na život na vozíku. V Česku se tak jedná o pilotní projekt, který je primárně určený lidem s poraněním míchy. Ten způsob práce nebo tenhle způsob podpory je ověřený ze zahraničí právě pro vozíčkáře, kde vlastně je to považováno za jeden z nejefektivnějších způsobů podpory právě po vzniku toho postižení. V současné době je ve vzdělávacím programu už prvních 14 mentorů, kteří tak budou moct skloubit vlastní zkušenost s poznatky ze školení. Tomu má být nápomocný také mezinárodní kongres, který se konal v Praze. Je to Mezinárodní kongres Evropské asociace spinální nebo Evropské federace spinálních asociací, a je to vlastně taky o sdílení zkušeností s tímhle s tím způsobem práce s vozíčkáři. Budeme prostě čerpat ze zkušeností zkušenějších zemí. Celý projekt podporuje Evropský sociální fond a podílí se na něm také první městská část. Česká asociace paraplegiků, která zatím stojí, je dlouhodobým partnerem Prahy 1. Já si právě myslím, že kouzlo té spolupráce je v té pravidelnosti, je v té dlouhodobosti, protože jsou to lidé, kteří se určitě do společnosti chtějí začlenit, potřebují nás, pomoc nás, většinové společnosti, a my jsme rádi, že kromě té dlouhodobé podpory jsme je mohli podpořit i na té akci, na té konferenci. Díky podpoře a dotacím se může projekt realizovat a jeho spuštění je plánováno na říjen tohoto roku. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Express Prahy 1 končí. Pokud vás dění ale na jedničce zajímá, dívejte se i příště. Slibujeme, že i další vydání zpravodajského magazínu bude plné zajímavých událostí a užitečných informací. Mějte se krásně a na viděnou.